lidi, dneska vás vítám v dnešním videu. A v dnešním videu vám ukážu první díl Normální rodinky. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Předem se omlouvám, kdybyste uslyšeli nějaké chyby nebo hluk. A ještě se omlouvám, že jsem asi 2 týdny nenatočila žádné video. Pracovala jsem na tomhle domě, ale už ho mám, takže můžeme jít do příběhu. Nejdřív vám je představím. Takže tohle je mamka Anička a je jí 38 let. Tohle je táta David a je mu 40 let. Omlouvám se za tohle pozadí. Tohle je miminko Emička a je jí 8 měsíců. Tohle je starší ségra Klárka a je jí 11 let. Tohle je Tomášek a jsou mu 3 roky. Tohle je Mia a jsou jí taky 3 roky. Tak můžeme jít do příběhu. Ráno. Už je krásné ráno. Co je dneska za den? Vypnu si budík, vypnu ho i Davidovi. Tak, dneska je pátek, tak to je boží, protože já nejdu do práce. Myslím, že David taky ne. A ještě k tomu děti mají poslední den ve škole a potom mají prázdniny. Takže jsem hodlala, že pojedeme na nějakou dovču. Třeba na hory bych chtěla. No tak to se domluvím až s tátou. Tak jo. Já jdu ho zbudit. Táto, stávej. Ano? Ono už je ráno, ach jo. Jdeš dneska do práce nebo ne? Naštěstí ne. Naštěstí ne. Já taky ne. Tak to je dobrý, protože budeme spolu s Eminkou doma. Jo, to je skvělý. Já jsem teďkom přemýšlela, že bychom mohli jet někam na hory. To je skvělý nápad. Tak se domluvíme až potom. Teď můžeš jít ještě spát. Opravdu? Ano. Děkuju. Tak dobrou. Dobrý, tak ten zase usnul. No nic. Tak jdeme budit děti. Ale Eminku ještě nezbudím, ať se ještě dospí chvíli. Děti jsou totiž do školy, takže musí stávat brzy. A do školky. Stáváme. Co? To už jdeme do školy. Počkat, jdeme do školy? Jupi! Ale nechci stávat. Už jsem si říkala. Ne, já školu mám ráda, akorát nemám ráda vstávání. Já taky ne. Ale vstaň, protože jestli chceš do školy, tak musíš vstávat. No to jo, tak já vstanu. No tak jo, tak já jdu zbudit děti. Dobře. Tomíčku, školka volá. Jupi, já miluju školku.
můžeme být ve školce až poslední, jako poslední. Já myslela, že chcete jít po obídku. No tak jdeme po obídku. Tak jo, tak chceš si jít třeba číst? Jo. A mami, koupila by si nám se ségrou tablety. Vy je vlastně nemáte, no tak jo. Jupi, tak si jdi číst. S pichláčkem si jdu číst. Ahoj pichláčku, já si ho taky pohlednu. Ahoj pichláčku. Tak jo. Minko, školka volá. Jupi. Můžeme být ve školce až jako poslední. Maminka říkala, že tam budeme až do obídku. Dobře, tak tam budeme do obídku. Já si jdu taky číst s ušáčkem. Tak já si pohledím ušáčka, jo? Ahoj ušáčku. Ahoj ušáčku. Tak já si jdu číst. Chceš si sednout na kytičku nebo na sedátko? Na sedátko, tak si sedni. Tak dětičky, já se půjdu asi koupat nebo zbudit Emičku. Dobře, mami. Kláry, už stávej. A jdi se koupat, já půjdu zbudit Emičku a ty se mezi tím budeš koupat. Jo, už jdu. No tak já jdu. Tak vezmu si brýle a jdu se vykoupat. No jdi. Dobré ráno, Emičko. Hezky ses vyspinkala. Asi jo. Chceš si nechat medvídka nebo něco jiného? Jo, chceš mít jenom medvídka. Tak dobře, tak jestli chceš, tak teď tě budu chvilku chovat. No jo, to se ti bude líbit, viď? No tak já se jdu už koupat. Vezmu si tady ručník. Potom si tady vezmu župan a převlíknu se do ručníku. Župan se tu nechám a pyžamo ho dám do koše. Tak si jdu sednout. Jo, ještě si sundám brýle. Tak, potom si budu muset nakapat i kapky. No takže si takhle to vyndám svoje věci. Tady si vezmu i masku. Tak. Napustím si vanu. Dobrý, už ji mám plnou a dám si na sebe mýdlo. Tak. Ještě tohle. A ještě na vlasy. A ještě si dám na houbičku mýdlo. A umyju se i houbičkou. Tak. A teď se spláchnu vodou. Tak, vodu. Šampon z vlasů už mám vymýtý, takže si dám masku. Tak. Po 10 minutách. Už jsem tady nějak dlouho, tak půjdu. Tak vypnu sprchu, sundám masku, dám brýle, převlíknu se do župánu, dám sem zpátky ručník, dám šampóny zpátky do šuplíku a učešu si vlasy. Teďkon si vezmu tady a tady, tak sundám si brýle na chvilku. Tak nakapu si do očí kapky a dám si tam takový čočky. Tak dobrý.
Takže teď budu mít čočky. Tak já si je musím vzít s sebou, protože co kdybych je nechtěla už mít, tak já si to jenom odnesu. Mami, já jsem si nedala čočky, takže si odnesu brýle a od čoček krabičku do aktovky. Dobře, to mám hodně učebnic. Tak to si ještě pak pouklidím, dám si se brýle. Tak, když už jsem tady, tak si dojdu na záchod. Dobrým spánkem. Mídlo. Tak. Udělám si takovou menší skincare. Tak. Dobrý. A vyčistím si zuby. Nemám tady svoji růžovou pastu, tak si vezmu tuhle. Tak. Namočím si to. A zapnu si ho. Vypnu tu vodu. Tak a tak a jdu si umývat zuby. Dobrý, už to mám. Tak vypnu kartáček, umyju ho. Tak vrátím ho. A vezmu si pyžamo a půjdu se převlíknout. Tak, co si zatím vezmu? Asi si zatím vezmu své domácí věci. Pyžamo si dám na postel a připravím si, co si vezmu do školy. Asi tohle, takže to si dám sem. Tak a odnesu župan. Mami, já už jsem se vykoupala, takže můžeš tam mít a já pochovám Emičku. Dobře, taky můžeš převlíknout. Nebo víš co, já ji půjdu vykoupat a potom se vykoupám sama. Dobře, tak já jdu si připravit do školy. Dobrá. Tak Emi, protože se jdeme koupat, tak já ti dám ručníček na hlavičku. Tak, tohle ti dám do postýlky a jdeme pojď. Takhle si vezmu ručníček, vyndáme dudlíčka. A teď ti dám dudlíčka, který máš do vody, jo? Tak jdeme, ještě tady mídlo. Tady ještě mídla ti vezmu a vezmu ti plínku na koupání. Tady máš plínku na koupání. Tak já ti dám plínku na koupání, jo? No, dobrý, už máš plínku na koupání. Tady máš plínku, kterou si měla předtím na sobě, tu si dám sem. Tu ti pak zase převlíknu a jdeme to odníst. Tak, já si to tady se přichystám. Tady. A ještě tohle pro tebe. Tak. Jakože je převlečená v ruce. Tak, do vodičky. No. Tak. Pustím vodičku. Tak, dobrý, už to máš naplněný. Na houbičku ti dám mídlo a utmeju ti tím tak. Tak, ještě ti tam dám tohle mídlo. To máš na výživu pletě. A ještě tohleto, aby ti rostly vlásky. Tak, počkej. Dobrý, tak. Teďko na tebe trošku. Dobrý? Dobrý? Tak, dobrý. Tak a už jsi vykoupaná, tak utřu. Tak, uklidíme sem všecky.
ten hodím taky sem. A pojď tady takhle sem, tak. Tak a dostanu ti zoubky, já ti vyčistím. No, ty nepotřebuješ vyčistit zoubky, protože máš jenom jeden a ten ti čistím takový, prostě z mlíčka, tak tím si to vyčistíš. Dobrý. Tak, já ti tady vyměním dudlíčka už zpátky. Tak, dám ti třeba tady tyhle 2 sluchátka. No. Převlíknu ti plínku. Tak a tu. Tak. A tu plínku odnesu do koše, že ta je mokrá. Tak, dobrý. A mezi tím Klárka. Tak já se připravím do školy. Mám tu nějak moc učebnic, jo. Takže já se podívám. Jo, dobrý, takže potřebuju češtinu, matiku a přírodovědu, vlastivědu. A tohle je sešit na češtinu a tohle nepotřebuju, a tohle je sešit na matiku. Tak a dám si tam nějaký tušky, nebo já si tam dám celý všechny moje fixy, nebo spíš tušky, s kterými píšu ve škole. Takže já si tady vezmu. Ježiši. Tak. A teď tam dáme mít. Potom si tam dám brýle. Od čoček to si nechám doma. Peněženku, ach jo. Já tohle dám až po tady z těch knížek. A klíče. Dobrý, tak mám připraveno. A ještě si takhle do toho dám. Tak. Za sebou si vezmu bundu, nebo prostě tohle. To si dám taky na to. Dobrý. A teď mám ale pěkně těžkou. Takže tak. No tak já zavolám asi Klárku. Kláry, ano mami? Už jsem vykoupila malou, tak jí pohlídej. Jo, ahoj Emí. Tak já se jdu vykoupat. Vezmu si to, dám si ho sem, vezmu si ručník. Tak, přemůžu ručníku. Vlezu si sem, vezmu si moje tak. Tak dám si je na tu houbičku a umažu se s nima. Tak ještě si ho dám i jako na sebe. Tenhle taky. A ještě si vytáhnu na vlasy. Ještě na vlasy. A rozpechuju se. Dobrý. Už půjdu ven, nebudu jak holky tady hrozně dlouho. Tak. Převlíknu se. Tak. Šup. Tak. A tohle dám zatím sem. Dojdu se záchod. Dobrý. Tak. Tak, teď si teda umyju ruce. Vezmu si
kartáček, pastu. Je dobrý, tak. Omyju si ho. Tak, zapnu ho. A vyčistím si zubem. Je. Tak, dobrý, já ho umyju. Dobrý. Tak. Učešu si vlasy. A udělám si skincare jako ona. Tohle je můj. Tak. Udělám si skincare jako ta, no. Jako Klárka. Ještě si tam dám tohle. A dobrý, mám udělám skincare, vezmu si svoje pyžamo. A půjdu nahoru. Dej mi malou, já půjdu nahoru, takže si ji tam vezmu. Dobře, mami. Mám říct malým, aby se šli koupat? Jo. A nebo já je vykoupu. Tak ještě na chvilku pohlídej, já se převlíknu ještě. Nebo já se dojdu jenom převlíknu a vrátím se. Řekni malým, ať se už připravějí. Dobře, mami. Já se jdu převlíknout. Táto, už stávej. Co, já jsem zaspal? Ne, já jsem zaspal, do práce. Ne, nezaspal jsi, však je teprve 7. Fuj, já jsem se lek. Ale já musím být v 7:30 už v práci. No, tak se jdi oblíkat. Jo, tak já jdu. Koupat se půjdeš až za chvilku. No, tak já jdu zatím na počítač. Tak jdi. Já jdu dolů za dětma. Tak, já si sem dám jenom pyžamo. Tak a lidi, to bylo všechno z dnešního videa. A pro další díl tady zanechte like nebo odběr. A u dalšího videa ahoj!